Paní Zdeňka Marková ze Semil oslavila v tomto roce úctyhodných 30 let ve funkci předsedkyně klubu českých turistů. A my jsme ji u této příležitosti požádali o malý rozhovor. A protože nejenom s rozhovorem na kameru souhlasila, ale na oplátku nás pozvala k posezení na její krásně rozkvetlé zahradě, neváhali jsme a pozvání velmi rádi přijali. Nálada byla uvolněná a první otázka na sebe nenechala dlouho čekat. Tak tedy, kde se ve vás vzala láska k turistice? No tak já jsem se vlastně k turistice dostala někdy v 70. letech, ale ne tady v Semilech, ale já pocházím z Lanškrouna, takže tam je byla velká turistika, takže my jsme jako hodně chodili ty padesátky, stovky, ono se to i běhalo, že jo, tenkrát byl takový boom v těch 70. 80. letech, bylo strašně moc pochodu, takže my jsme to využívali, pokud jsem měla teda možnost, protože já jsem ještě hrála závodní volejbal. No, pak když jsem přišla sem, tak jsme se přihlásili do klubu turistů tady v Semilech, že jo. Vzpomenete si ještě, který první pochod jste tady šla? No, já si myslím, že to bylo určitě tady semilské, že teda to, tady se dělaly takové různé pochody a myslím, že to bylo květnového povstání nebo něco takového, jo. Takže to. Ale my jsme hodně taky jezdili, jako nedělali jsme jenom ty pochody, nebo nechodili jsme jen na ty pochody, ale jezdili jsme. Že se udělal výlet třeba na 3 dny, sobota, neděle, nebo i týdenní. Takže tady to dost organizovali, jo. Tady to bylo hodně organizované, takže jsme se zúčastňovali, když to šlo. Takže tomu propadla celá rodina? Dá se říct, že jo, no. I děti? No, vesměs všichni, kdo byl doma zrovna. Vy říkáte, že jste se sem přistěhovala. Kde se vám tady v okolí při nějakým výletu nejvíc líbí? Kam byste lidi poslala? No tak je to Český ráj a hlavně Kozákov. A to je dobře, tam bydlím. Kozákov a samozřejmě Riegerova stezka, no, to je jako, to je klenot. Tyhle dvě věci tam jako je posílám. Masarykova vyhlídka, jo, protože tam je to taky pěkný. No tady vlastně všude. Ono, vyjdete na kopec a vidíte krásný kraj a tak prostě kamkoliv. No. Jako Semily. Já jsem sem přijela a prostě jsem si je zamilovala, no, ty Semily. To je hezký. Zeptám se, máte na kontě spoustu různých pochodů, které samozřejmě organizujete nebo se spolu podílíte na jejich organizaci. Váš nejoblíbenější je který? No teď ten pohádkový les, to děláme pro děti, to je malý pochod, že jo, tam je to tak do těch 5 kilometrů, ale prostě ty děti, to je úžasný, no. Letos to situace nedovolila, plánujete, že ho třeba posunete na podzim, nebo až na příští rok? No, posuneme ho až na příští rok, protože na podzim děláme drakiádu a ono je zase další akce a ono by se to krylo prostě s něčím, nesehnali bychom termín, asi si myslím. A taky lidi, no, protože oni už vědí, že to je 3. sobota v květnu a tak vždycky je, no, tak nějak nutíme, aby si ten den nechali volno na tuhle akci, no. A čeká nás něco na podzim, kromě drakiády, nějaký pochod, nějaká zajímavost, setkání? No, akorát ta radši stezka, ta teda je v srpnu a jinak teda ta drakiáda, no, a pak zase ten novoroční. Takže, anebo se může, účastníme se i nějakých pochodů tady místních, který dělají ty kluby třeba, já nevím, Víčí, nebo na Malý Skále a tak, no, různě. Říká se, že co Čech to muzikant, já vím, že taky co Čech to houbař, ale teď už taky turista, protože tahle doba tomu turismu spěje, lidi chodí hodně ven. Víte vůbec, kolik tady máme turistů na Semilsku? No tak nás je asi 50, jo, organizovaných, ale vím, že tady je spousta skupin, které nejsou organizované a nechtějí být organizovaný a že dělají výlety. Jo, většinou to jsou teda takového už důchodového věku a prostě třeba ve čtvrtek, vím, že to jsou čtvrtky u některých, že jezdějí tady po okolí i dál vlakem, sednou na vlak a jedou prostě někde a mají nějakou trasu, na kterou jdou, no, takže takhle. Vy jste říkala, že to jsou spíš jakoby důchodový věk, spíš důchodci, že chodí seniori hodně. Co třeba děti? Vychováváte si nějak tu další generaci? No to je problém, no prostě. Jako děti máme, ale to jsou většinou, když tam jsou rodiny, že jo, tak ty děti jejich, no. Měli jsme kdysi Tomíky, ale to se tak přerušilo, že teďka už prostě nemáme cvičitele hlavně na to, aby kdo by to dělal, jo, s těma dětma. Jako ráda by, chtěli bychom zapojit třeba rodiny s dětmi, to by bylo jako ideální, ale není bohužel nikdo mezi námi, kdo by to jako si vzal na hrb, no. Aha, takže výzva.
Izba, přesně tak. Ještě mě pověste, co byste přála turismu tady na Semilsku? Co mu chybí? Kam by bylo potřeba něco s něčím udělat, něco vylepšit? No, tak ono by bylo hodně co vylepšovat. Různý ty cedulky, ty poutače a takový opravit, lavičky, zlepšit i to turistické značení, protože víte, že teďka se ty lesy kácej o stopéro, ten kůrovec tomu, to, no, bohužel s tím se zničí i ty naše značky a málo který prostě tenhle ten pracovník nám nahlásí, že teda skáceli strom a že tam byla značka. Jo. To je výjimečně. No. Takže potom se stane, že i lidi zabloudějí na Kamenického stezce jen tak hned. Takže to znamená to projít ty trasy a znovu to obnovit. No, to se musí projít a největší problém je, když tam nic není. Že? Když to je pak holina, kam tu značku máte rád? No. Takže nějaký kámen, když je tam velký, anebo prostě nějakou ceduli, ale to je problém, no, to zase vám někdo vytáhne, když tam dáte klacek s něčím, že jo, to je složitý. Na tom stromu to je přece jenom jako lepší, no, tak oni vyrostou, že jo, tak zase zas tam značky dáme, ale říkám Kamenického, a to už mě říká spousta lidí tady Semilský, že tam zabloudili. A jak to vlastně bylo s Rígrovou turistickou chatou na Kozákově? Když bych to teď jako v téhle době, tak nevím, jestli bych se do toho pustila, jo. Protože my jsme vlastně nečekali, že to takhle všechno dopadne. Ono, ta chata patřila jako ústředí Káčete, že jo. Jenomže ten rok po té revoluci, prostě ty roky, jak byly, tak to bylo jako hektický. A nám vůbec nenahrávalo nic. Vlastně vraceli se majetky, že jo, fyzickým osobám, právnickým ne. No teď najednou armáda, že jo, chtěli tam, vybudovalo se nakonec teda ta rozhledna, to přišli za mnou taky tenkrát a tlačili nás do rozhledny, mě se moc do toho nechtělo, protože říkám, kovová rozhledna na kopci, to bude ošklivý. No ale nakonec mě ukecali, protože to přijeli asi 4, nebo takových šarží, opravdu vojáci to byli tenkrát, jo. Takže jsme na to kejoli, no a pak životní prostředí to teda nakonec odsouhlasilo, což si myslím, že není zas tak špatná ta dominanta, přece jenom ten Kozákov je teďka z dálky vidět, že jo. Co zbývá na závěr? Snad jen ještě jednou popřát paní Zdeňce Markové hodně zdraví a elánu do dalších let. A hlavně, aby jí chuť k poznávání nejrůznějších koutů naší země zůstala co nejdéle.